dneska tu máme zase pár vašich balíků, nevím, čím jsem si to zasloužil, jo, asi tím, že byly Vánoce. Pár týdnů zpátky, nevadí. Každopádně, hned čím bych začal, tak je samozřejmě tady mé klasické předplatné, kdo mi zaplatil asi tak na rok, podle mě. Díky, že mi chodí předplatné časopisu Chip do mého mailboxu. Moc si to vážím a není nad kvalitním čtení. No, co tu máme dál? Pojďme na tento dopis, zašněrován krásnou... Tak, pojďme se podívat, co tam je vevnitř. Let's go. A dopis, že by, prosím. OK. O ne, já tady mám nějakou logickou úlohu. Ne, říkám, že tady mám nějaký logický kvíz. Sam, zdravím tě, Samé, a ahoj. Uhodni, co to je a řekni do videa. Najdi 4 hvězdy. Já tady mám logický úlohy, co mám dělat. Sam mě tady připravil logický úlohy, jenom byste jako pochopili, tak. Uhodni, co to je a řekni do videa. Tohle, tak je... Planeta Země. Pohodě, já vím, já mám zábravu, děkovat nemusíš. Každopádně, ale tohle to nevím, co si pod tím mám představit, spíš bych to nazval jako taková opilá sudoka. Jo, opilá sudoka, večer před spaním určitě budu luštit. Děkuji ti moc krát, Samé. Let's go. Ježišimarja, já jsem tady asi něco roztrh. Ne. Oh, Vítek, Šimon. Vítek 200 000 odběratelů, ale to tak, no, cashby, vla. Jako, můžeš mi vysvětlit, proč koukáš na tohle video a nemáš odběr? Styď se, já tady dělám zadarmo videa a ty ani nedáš odběr. Ahoj Vítku, jsi můj nejoblíbenější youtuber, přeju ti hodně štěstí k 200 000 odběratelům. Pozdravuj mě do videa Eliška, v obálce máš nějaký dárek a diškač, sorry za pravopis, dejte odběr a se zvonečkem like. Přesně tak, jak říká Eliška, měl by stát odběr se zvonečkem a like. A zdravím Elišku do videa. Těpérko. Šimonovi zase tady přenecháme a v nějakém videu si to zase všechno najednou otevře a pojďme se podívat, co tady mám já. Jestli se koukáš na tohle video, bratře, tak nic tady nemáš. Vůbec nic. A co tu je za dárek? Krásný to nám ramek. Děkuji. Teď jsem fešák. No, závidíš, co za to obrazovkou, je mi to jasný. No, pojďme se podívat, počkejte, dáme ještě tenhle dopis a pak se vrhneme na tenhle ten obří balík, co tady mám. Koukám už tady na něj pár dní a fakt jako se na něj těším. Jestli v tom balíku bude nějaká blbost, tak normálně nepřejte si mě. Další, OK, spousta papíru. Logo, Vítek. Děkuji ti moc. Ahoj Vítku, já jsem Dominik, seš můj nejoblíbenější youtuber. Mám u tebe odběr i like se zvonečkem a ještě jsem ti poslal obrázek a logo. Moje telefonní číslo je. Dobře, sorry, mám tady nějakou prácičku. Proč to zní, jak bych volal do nějakého cyklocentra? Zdíba, jak bych volal na nějakou tyhle infolinku. Ej, Dominiku, co jsi mi dala za číslo, prosím tě? Hlasová stránka. Hej, Domčo, já jsem ti chtěl zavolat, tak nevadí, tak někdy jindy. Dobře, nevadí. My se vrhneme na tento velebalík a... Protože vypadá, kdyby tam bylo nějaký Lego. Tenhle ten balík je od Daniela. Let's go. Tak Danieli, zdravím tě. Co jsi mi krásného poslal? Ej, let's go. K Netflixu ideální. Děkuji. Pendreky. Let's go. Už možná lehce přečvejkaný, ale to je dobrý. Bombony. Taste test, počkej. O můj bože, jsou fakt dobrý, proč jsem nikdy neměl ještě? Já jsem spokojený. Já už ani na nákupy nemusím chodit, to je skvělý. A kolik těch bombonů tady je, ale. Máme tady dopis. Hrozně dlouho se žvejká, ale fakt jakože... Mám namožený patro z toho. Ahoj Vítku, doufám, že se ti můj malý dárek líbil. Dárek obsahuje karamelky, třikrát bramburky, lejsky, solené a pendreky. Pozdravuj Daniela a Ondru z Čelákovic. PS, noviny jsou jako vycpávka. Ty vole, ne, já myslel, že konečně mám kvalitní čtení a ono to je jako vycpávka. Každopádně zdravím vás, díky moc. Konečně máme co se Sárou jako k Netflixu, pořádně tady prostě se takhle můžeme natáhnout. A vibovat. Jdeme na tento balík. Děkuji vám ještě jednou moc, Hoši. A my se tady vrhneme na tento balíček, nebo dopis, co tu máme. Teď bych chtěl vidět nějaký pořádně kvalitní fanart. Prosím. OK, tohle asi vypadá na pro bratra. Tetovačky. Nevím, jestli tohle vidíte, video vidíte dřív nebo až později, co jsem si dělal tohle. Neptejte se na víc detailů, prosím. Čus, barach, Vít... Proč to je barach?
Čus, barák, Vítek, Sára. Karty bráchovi a 24 káče. Vítkovi tetovačky a 10 káče. Sáre ostatné káče. Až z Nitry zo Slovenska. Ahoj. Zajímavý dopis, teda se přiznám. Řekl bych, že nejobsáhlejší a nejdokonalejší dopis, co jsem kdy dostal. Perfektní, díky moc. Dětko ich minul, keď bol v Česku, čiže smola. No takže on mě chtěl jako poslat peníze a pak mi tady napíše, že dětko ich minul, keď bol v Česku, čiže smola. Pokračuje. Takhle mě nabejti na donate. Ty hade, otevři zde, krásná šipečka, to se mi líbí, to se mi páčí, takhle prostě trhnu a... No, skoro, dobře, tak nebudu rozebírat. Počkej, tohle se vypadá třeba jako na kvalitní tady grafiku. 3D mé logo, pěkné, měl bych si udělat výstavu mých log všech. Tak, co je zde? YouTube logo, oh, můj bože, ale tak tohle sick náhodou, tohle se mi líbí, to je jako YouTube logo s mým logem v jednou. Tohle se je reálně sick, tenhle se nápad se mi hodně líbí. Co když uděláme trika takovýhle? O můj bože, já jsem teď dostal jako nápad na nový merch, tak to je skvělý jak blázen, díky moc. A pak tady máme, počkej, ale tak to je dobrý jak blázen, ježiši, Vítek, nápis, díky moc, to je cool jak svině. Já tady mám normálně květinku přilepenou, no není to nádhera. Všechny prosím pozdravuj ode mě a pozdrav mě do videa a prosím zkus si udělat trochu času, aby se mi mohl napsat a ten podpis mi poslat. Předem děkuji PS. Dopis jsem chtěla poslat tou formou, že budu vykat. Proč bys mě vykala, protože ještě nemám 40. Jo, a počkej, jo, z druhé strany to má jakoby delší dopis. Ne, hele, tenhle si nechám před spaním, protože to je normálně dlouhý slogan jak blázen. Normálně to přemýšlím, jako když jsem jako přečet najednou tolik textů. Pohlednice, let's go. Normálně dostal jsem na Vánoce, sice už je trošku jako po Vánocích, omlouvám se, ale dostal jsem tu pohlednici. Ahoj Vítku, posílám pohled, který máme na ČJ ve škole někomu poslat a já si vybral tebe. Let's go, tak to. No tak. Jsem v 7. třídě, jsi můj oblíbený youtuber, baví mě videa se Sárou, doufám, že tohle budeš číst taky se Sárou. Sára tady sedí vedle mě, sice není na kameře, ale je tady vedle mě. Posílá Vojta, díky moc Vojto. Přeju hezké Vánoce a šťastný nový rok. Mám vás ráda a pozdravuju tebe, Sáru a Šimona. Můj IG /votis11. Pozdrav mě do videa. Zdravím Vojtu, díky moc. Jsem rád, že díky mně si mohl splnit úkol z češtiny. To není to nádhera. Já si myslím, že úplně bomba. Každopádně, já si jdu dát tady trošku jako pár karamelek. Tohle se pro dnešní video bude všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud byste mi i vy chtěli poslat nějaký další balík, tak tady máte moji PO Box adresu. Pokud se na vás v tomhle videu nedostalo, fakt se omlouvám, máme toho hromadu, takže postupně, ale jistě se na vás dostane. Mějte se krásně a zatím tady chytejte i jednu karamelku vy.